dohromady letošního dubna. Letošního dubna. Široký, hluboký. Což se mě má milá. Dvě lidové písně, co se mě má milá zdáš. A široký, hluboký. Široký, hluboký, nezapomeňte zpomalit na Tak poprosíme teďka, jelikož je to opravdu vokální záležitost, nemají mikrofony, zkusme se stišit. Tichučko. Ještě ticho. Ticho. Vem si mě, uhlí.
Tohle si zaslouží opravdu obrovský potlesk. Se skupiní Parson. Nádhera, krása. Děkujeme strašně moc. Strašně moc se skupení Parson. Já jsem mluvil, byl tady dotaz ohledně toho, jestli to nešlo nějak nazvučit. Nebyli jsme na to připraveni, to se těmahle mikrofonama nedá opravdu udělat. To by byli slyšet jenom ti, kteří by ho drželi v ruce. Jo, takže ne.